Ahoj Žňáku, dneska trochu fouká, navíc mě dost bolí noha. Tak jsem si zašel na decentní trénink s kolegou Danem. Jsem do kryté herny na Kavčích horách. Odkud tě i zdravím a dal jsem dokupy pár záběrů. Dali jsme si jenom lehonce tak nějak po stole. Pak jsme se trošku prohnali a po dvou hodinkách končíme, protože nejsme ze železa a mě i Danovi už bylo 20. Z toho vyplývá, že si musíme odpočinout a doufejme, že se potkáme spolu v tváří v tvář na pingpongových stolech ve vnitrobloku Kosmická horčičková. Kam se začínají už scházet lidé? Já jak chodím z práce, tak procházím tímto místem, dívám se, jestli nejsou stoly zdevastovány a všímám si, že tam hrajou mladí staří. A velice je to baví. Nejsou tam úplně možná mezi nimi pingpongové hvězdy, ale co není, může být. A každý z vás nějakým způsobem může začít třeba právě dnes nebo už zítra a těším se, až se spolu na stole horčičková co nejdřív potkáme. Koupil jsem síťku, dám ji tam, dáme si přes síťku a budeme si připadat jako mistři světa. Žáku, zatím ahoj a užij si pár našich tady záběrů s Danem. Mokrej.